Tak ahoj. Pro ty, kteří mě neznají, tak já jsem Gabriel a narodil jsem se 14.10.2000. Žiju v Havířově, chodím na 6leté gymnázium v Ostravě. Takže to je asi všechno, co vám o sobě řeknu. A na začátek, na takové odlehčení, jsem si našel vtip. Takže, ptá se kudlanka nábožná jetele. Hele, jeteli, pověz, proč se nemodlíš? Jetel smutně zašeptá. Víš, kudlanko, já nechci být spasen. Pro ty, kteří to nepochopili, tak přijďte za mnou na konci a já vám to vysvětlím. Takže. Nevím, asi ne, dobré. Takže můžeme na další. Aha, no, tak jo. Takže dneska budu mít slovo o modlitbě a chtěl bych začít tím, co je to vůbec modlitba. Takže podle téty Wikipedie je modlitba z praslovanského molt, snažně prosit, vzývat Boha. Je to úkon, který má ústřední úlohu v mnoha náboženstvích. V modlitbě se člověk obrací k božstvu ne proto, aby jim manipuloval a podřídil své vůli, ale proto, aby se naopak otevřel jeho vůli a dal se k dispozici jeho moci. Jím nejvlastnějším výrazem je prosba nemá a tvá vůle se staň. Takže tohle je Wikipedie. Takže začneme teda, co je to ta modlitba. Vlastně je to vztah s Bohem. Díky modlitbě vlastně můžeme poznávat více Boha, můžeme prostě ten vztah s ním je o mnoho lepší. A vlastně modlitba není jenom, že když prostě jsme v nouzi, tak prostě se pomodlíme a je to. Ale je důležité se modlit fakt jako často, každý den, aby to bylo součástí naší denní rutiny. Takže je více druhů modlitby. Je modlitba prosebná, kdy prosíme Boha třeba, já nevím, Bože, prosím tě, abych dostal v tom testu 1. Potom je děkovná. Děkuju Bože za to, že jsem tu 1 dostal. A potom je další rozdělení. To jsou modlitby vlastní, kdy prostě z vlastních slov se modlíme a potom je vlastně už předem napsaná. Můžeme další. A to je například Otče náš. To je nejznámější modlitba z Bible a je to vlastně v Matouš 6, 19 až 13 a Lukáš 11, 1. A vlastně tahle ta modlitba, vlastně tam se modlíme, aby se děla jeho vůle, aby vlastně jeho království mohlo přijít. No, takže tohle je asi tak nějak, to je to modlitba. Další bod je, proč se vůbec modlit? Proč se vůbec máme modlit? Takže, já si to vezmu tady k sobě. Takže vlastně modlitbou můžeme rozvíjet vztah s Bohem. Takže třeba uvedu příklad, představte si, že máte přítelkyni, přítele, kdo máte, tak si to nemusíte představovat. A oni, a nebo manželku máte, ano, nebo manžela. A teď oni vám na 3 roky odjedou do Austrálie. A když prostě s tím naším partnerem volat každý den, prostě furt s ním budeme v kontaktu, on přijde po těch 3 letech, tak to bude ten vztah úplně jiný, než když prostě ty 3 roky si nezavoláme, nebo prostě jednou za uherský rok si zavoláme a potom ten vztah je dost těžko zase jakoby ho dostat zpátky na tu úroveň, na které byl. A tak je vlastně i s modlitbou a s Bohem. Když prostě se k Bohu modlíme často a fakt to je součástí naší denní rutiny, tak prostě ten vztah s Bohem je lepší a lepší, můžeme ho více poznávat a je to prostě úžasné. A vlastně můžeme se modlit i proto, že Ježíš se taky modlil. Můžeme další, Například
Marek 1.35. Časně ráno ještě za tmy vstal a vyšel z domu, odešel na pusté místo a tam se modlil. Nebo Lukáš 6.12. V těch dnech vyšel nahoru k modlitbě a celou noc se tam modlil k Bohu. Lukáš 11.1. Jednou se Ježíš na nějakém místě modlil. Když přestal, řekl mu jeden z jeho učedníků: Pane, nauč nás se modlit, jak tomu učil své učedníky i Jan. A tam právě, že následuje ta modlitba Otče náš. A potom další důvod, proč se modlit, je, že to přináší radost. Prostě když člověk je v depresích, chytá depky, třeba mu umřel někdo z rodiny, nebo depky se můžou chytat z různých důvodů, tak prostě, když se člověk pomodlí, tak nejenom má takovou radost, takový pokoj v sobě. A je to úplně prostě mega zážitek, mega pocit. A vlastně to můžeme mít, to je například ve Filipských 4, 6 až 7. Nevím, jestli to tam mám. Můžeme další? Nemám. Tak nemám. No, takže Filipským 4, 6 až 7. A další a dost důležitý důvod je, že to mění situace. A prostě opravdu, když se modlíme, tak Bůh, samozřejmě ne všichni, když se pomodlíme, Bože, dej mi červené Ferrari, tak jako to nám nesplní, ale fakt plní hodně našich modliteb a opravdu to mění ty situace. A vlastně třeba uvedu příklad mojeho dědy a mojí babičky. Vlastně děda byl za komunistů zavřený, vlastně ho zavřeli kvůli jeho víře a babička se modlila, aby prostě, protože ona tam za ním nemohla jít, tak aby Bůh byl s ním, tam v tom vězení. A děda ještě ten večer prostě viděl Boha úplně naživo, viděl Ježíše, jak tam s ním sedí a prostě jak se může děda o něho opřít. A bylo to prostě úžasný zážitek a taky bych to určitě chtěl zažít. A další je, jestli Bůh vždy odpovídá na naše prosby. Teď poprosím to video. Ne, to je Mount Everest. Aspoň občas se podívej na Discovery Channel. Jenomže teď asi nemůžeš, když jsi mrtvý. Jsem mrtvý? Ne, jenom tě hecuju. Tohle není vtipný! Tohle není vtipný! A co ty hlasy v mé hlavě? To má být taky legrace? Lidi se modlí. Pokud si jich nebudeš všímat, budou sílit a sílit. Vždyť je to jenom rámus, vůbec jim nerozumím! Protože nenasloucháš, synu. Podívej. Celý týden už máš moji velkou moc. Kolika lidem si pomohl? Nejdříve jsem si přece musel vyřídit pár důležitých věcí ve svém vlastním životě, jasný? Ostatním pomůžu pak. Mohl bych pomoct světu. Světu? To ale nebyl svět. To bylo jen Buffalo mezi 57. a Commonwealthem. Nechtěl jsem, aby toho na tebe bylo ze začátku moc. Práci si vzal, Brucey, takže bys měl něco dělat. Pane Bože. Modlitby, jasně modlitby a... Tohle děsný šeptání musí přestat. Organizace a management, to je ono. Musí mít systém, něco pořádného. Soustřeď se... Kartotéky. Nechť se od teďka modlitby třídit do kartoték. To by mohlo hlasy zastavit. Moc místa to neušetřilo. Grace si toho všimne. A jo, lepší jsou lístečky. Takže potřebuju něco na zámek. Bezpečnost, kombinace a heslo. Heslo? Jo! Máte modlitby. Vítejte na superdálnici zjevení. Požehnání v okamžení a stahujeme. Je to dobré. Tak to bude chvíli trvat. Máte
Máte 1 527 503 nepřečtených modliteb. Radši si zjevím trochu kafe. Hola, Juan Valdez. Buenos días. Buenos días. Mucho buen café. Gracias, señor. Adiós. Adiós. Tohle je ta čerstvá v horách zrající káva z Kolumbie. Výborná. Jasně, měl by s tím už asi něco dělat a hned. To snad. Banda kňouralů, to budu vyřizovat do smrti. Víte co? Ano, všem. Jo, a máme to. A všichni jsou spokojení. Takže ti, co viděli božského bruse, tak ví, co bude následovat, a ti, co neviděli, tak vlastně díky tomu, že odpověděl na všechny modlitby ano, tak vlastně asi 100 000 lidí vyhraje loterii, kterou vlastně může vyhrát jenom jeden, takže každý vyhraje $7. Takže takhle tak by to asi nějak vypadalo, kdyby Bůh na všechny naše modlitby říkal ano, což by asi nebylo úplně nejlepší. Takže vlastně odpovídá Bůh vždy na modlitbu, on vždycky odpovídá, ale potom vlastně ne všechny modlitby jsou vyslyšeny, protože jenom Bůh ví, co by potom bylo, kdyby třeba řekl na to ano, tak potom třeba jsme letěli na Havaj, letadlo by se zřítilo, dobře, to možná moc morbidní, ale prostě chápete, co tím myslím. Takže prostě Bůh nemůže vždycky odpovědět ano, takže neznamená, že když si za něco pomodlíme, to se nestane, tak hned si musíme říct jako, no takže Bůh mě nemiluje, neodpovídá na moje modlitby, tak jako na něho kašlu, ale prostě Bůh ví dobře, kdy bude ten správný čas. Buď řekne později, anebo řekne, že prostě tohle to nesplní, protože by to dopadlo špatně. A vlastně potom je, že odpověď neznamená, že dostaneme od Boha odpověď tak jako, že najednou z hůry, prostě z nebe takové světlo, tam andělé a prostě Bůh řekne ano. Ale je to vlastně, že nějak různě třeba můžeme to skrze lidi, že třeba někdo přijde a řekne, víš, Bůh mi řekl, že do toho máš žít. A prostě nebo nějakýma situacema prostě můžeme si říct, takže Bůh chce, abych do toho šel, nebo Bůh chce, abych do toho nešel. A potom vlastně poslední bod je, jak se modlit. Takže důležité je myslet to od srdce, aby to nebylo prostě jenom nějaké jako jo, odříkám modlitbu, super, můžu jít spát. Jako přiznám se, že já jsem taky občas se mi fakt nechce modlit, když je 12 večer a prostě ještě se musím jít modlit a říkám si, už chci jít spát, ale prostě fakt to je důležité. A vlastně potom se můžeme, jak vlastně Ježíš říká v Bibli, že se můžeme modlit ve jménu Ježíše Krista. Poprosím další slide. Vlastně Evangelium Jana 15:16. Ne vy jste vyvolili mě, ale já jsem vyvolil vás a ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zůstalo. To není ta část důležitá, ale a Otec vám dá, oč by se ho prosili v mém jménu. Takže vlastně můžeme prosit ve jménu Ježíše Krista. Můžeme se modlit, Bože, ve jménu Ježíše Krista, prosím tě tak, aby opravdu jsem tě mohl více poznávat. A vlastně je ale dobré prosit, ale i děkovat. Ne jako, že naše modlitby budou jenom, Bože, dej mi to, takový dlouhý seznam, jako to mi dej, ale je potřebné i vzpomenout si třeba, a Bůh mi dal vlastně to, Bůh mi splnil tamto, takže děkuji ti, Bože, za to, že jsi mi to splnil. A vlastně mu opravdu i děkovat a nejenom prostě ho prosit. A to je asi
všechno, přátelé. Moc díky.